Zdravím a vítám vás všechny u souboje stratégů. Tentokrát já proti Asvovi, což může pomalu vypadat, že je to často, ale od Asua jsem dostal jednu speciální výzvu. Takže budete to mít tentokrát trošku bohatší, co se tohle týče. A máme tu teda bitvu na opevnění Yamasaki Shogun 2. Tak už jste asi všichni poznali. A my už teda víš, nevystoupáme. Myslím si, že představím armády asi postupně. Po případě si asi ukážeme to v tabulce. Teď tu bude rychle nějaká akce, přesouvání a tak. Já jsem si vybral tuhle tu stranu, kvůli Dojo Luku. Ne, že bych měl teda tolik střeleckých jednotek, ale spíš je tato strana pozičně výhodnější. Nejen tím, že se odtud dá vlastně tlačit do prostředka mapy, zároveň ale máte tu vyvýšeninu a máte nějaký přece jenom terénní výhody. Když to tady se potom, když budete chtít vytlačit jako do prostředka mapy, rozdělíte ve dví a tam už ta výhoda trošku opadá. Ale furt se to dá využít, pokud se třeba zde postaví střelci, dalekonosní střelci, tak pořád máte slušný krytí, ale je to nebezpečný. Takhle bych to řekl. Každopádně situace se nám trošku utichla, uklidnila. Já představím teda jednotky v rychlosti, mám tady nějakou lehkou kavalérii, kavalérii s jary, přičemž jedna je elitní na 6. úrovni. Družníci s naginatama, výjimečně jsem si vzal i tady naše bojové měchy s mušketama, které jsou teda pojmenovaný po jenom členům klanu Tamimaru. Máme tu že samurajové z Daiku, to jsou moje oblíbení. Asi nejvíc používaný lučišníci, který mám. Nodačové nesmí chybět, avatárek a to je vlastně všechno z mé strany. Asu si proti mě zde vzal kavaléry, stěry, jary a další jary. Jeho generál, spousta samurajů, jak jsme u Asuva zvyklí. Lučišníci zkoušejí nějaký výstřely, ale zatím se tolik nevede. Můj plán bylo zabrat si takhle ten vršek a pomalu prudit, odstřelovat nepřítele. Sebrat mu hlavně ty meče. Ty by mi mohly udělat nejvíc ztrát, protože co se ví tady v Shogunovi, tak nodači ty kosej skoro všechno. Ale když budu muset kosit ty jary, budu asi spokojenější. Tak proto jdu spíš po těch katanách. Asu mezi tím obsazuje asi statek a bude mít dílnu, což bude jeho velká výhoda. Ne, že ne. Já sice mám Dojo Luku, ale že by mi to přidávalo jaký extrémní výhody, to si nemyslím. Probíhá tu taková maličká přece jenom potička mezi nás, já nechci přijímat zbytečně souboj, který by znamenal pro mě velké ztráty, takže jenom prudím, provokuju. A hlavně co děláme je, že prohazuju muškety s lukama, abych měl různý lepší pozice a pomalu a jistě se teda vrhám. Asu do toho posílá své kavalérie a už vzniká tady taková klasická situace, kdy slabšíma jednotkama chytíte ten charge toho nepřítele, dáte mu vlastní charge a těma silnějšíma postupně jdete dozad a drtíte ten zbytek. Já přesouvám i generála, o tom často taky rád mluvívám, je to důležitý. Už jenom kvůli tomu, že jim třeba dám tady to seskupení a posílím morálku, aspoň jak tou přítomností, tak tou abilitou, můžu jim dát právě i to pozbuzení, což jim zase pomůže, ale hlavně tím obklíčením a tím, jak jsem bojoval, že jsem tu lepší jednotku posílal právě do boku, do zad nepříteli, tak vznikla ta velká výhoda. A první kavalerní potyčku jsem vyhrál, by teda to můžeme nazývat i trošku Pyrrhovým vítězstvím, ale i tak má Asu o dost kavalérie méně. Není byť těch ztrát jsem dostal dost, ne že ne. Tady na polovině stavu lehká to schytala těžce, těch už je jenom jedna třetina, tady další lehká, těch je půlka, ale nakonec to není tak hrozný. V bitvě mi to přišlo horší,
Já se mezi tím Asuva zkouším vyprudit těma lukama, že bych ho přece jenom trápil těma ztrátama, ale vidím, že to nemá úplně moc vlivu. Další kavalérní souboj probíhá. Jo, ne, neprobíhá. Tady jenom zrvali, protože já jsem si všiml, že nějaký jezdec osamělý dobíhá. Tak jsem ho takhle jenom chytil tou jízdou. Jo, opět se stahuju. Nechci bojovat blízko u jeho kopiníků. Plus moji Daikyu teda opět se odstřelou nějaký jednotky, když nestřílí celá jednotka. Lumpové jedni. Ale zkoušej, zkoušej. Zaměřujeme, co se dá. A jak jsem mluvil o tom, zaměřuju hlavně ty katany. Plus jsem prodloužil nyní u těch mníchů dostřel. Oni už samotný mají v základu prodloužený dostřel díky vlastně jenom mu levelu do střelu. Takže mají 125 a teď mají 150. Veterány nepodceňujte. Veterány nepodceňujte. Zkouším teda dělat ztráty, co můžu. Ono to častokrát vyprovokuje i nepřítele k nějaký akci, nějakému útoku, který se mu vůbec nehodí. Navíc ty muškety dělají strašně moc. Čas se trochu stáhnou. Tady si ale Asu užil svoji chvilku. Moje chvilka nepozornosti, kdy krásně to využil a čáržnul do mých lučišníků, který neutrpěl velké ztráty, ale musel jsem se najednou věnovat více věcem. Ale útočím jízdou, chytám jeho kavalérii. Pomaličku se to celý zvrtává ve velký souboj. Radši dávám rally, aby mi něco nepuklo a pouštím do boje své nodače. Takže celkově frontální útok. Samurajové se tady to zabalili, ty muškety dělají strašlivě moc, jak na morálku, tak i ty ztráty. A pomaličku jistě se snažím vytřepat tu celou kavalérii, hlavně i tím, že pomáhám družníkama. Střílím do toho Daikyu, a můj avatar podporuje armádu celkově tady po vlastně celé naší linii. Tím pádem moji nodači získávají další bonusy, co se týče na staty. No a teď už jenom člověk čeká, jestli to oponentovi rupne či nikoliv. Avatar schytává šípy od IQ. U těch hledačů jsem si docela i jistý, že to zvládnu vyhrát. Plus mám ještě jiné, když tak družníky s Naginatama jako v záloze, kdyby náhodou ještě se třeba objevila nějaká kafka. Padá banzai, protože mi pomaličku jako utíkali z boje. No a pomalu jistě už to všechno utíká Suovi. Avatar za chvilku padne. Ten to tady neměl jednoduchý, ale kavalérie mi popadala. Ne, že ne. Ale je to podle mě malá cena za to vítězství. Nechat si umřít jenom kavaléry za to, že vlastně člověk vyhraje celou bitvu. Následně teda, já jsem si proč mít příliš ztrát, utíkám s tady těma nodačema, nechám si vystřelit ještě tamhle ty muškety. No, 160 let ty mají killů. To jsou snajpeři opravdoví. Ty jednotky nepodceňujte. Takže první bitvu vyhrávám já. Ale musím říct, že v jednu chvilku jsem si i říkal, jestli ta Kafka to vůbec zvládne. Byl tam takový moment, kdy to vypadalo, že nakonec kavalérní by i asi vyhrát mohl. Máme tu výsledky. To jenom asi jenom prolítneme. Ty měši mě překvapili, to jako snajpovali moc pěkně, beze ztráty a dali 190 kg. Nodači nepřekvapujou. Daiku taky pěkný. Tam se to docela povedlo u Asua, teda se znamenali Katana Samurai a tady
Damio Asmussen. Krásný název. Máme tady nějaký ještě pojmenovaný jednotky? Nemáme. Každopádně, jdeme dál. Já najdu druhou bitvu a hned jsem zase zpět. Jsme tady, pokračujeme. Řeka Shinano. Opět teda proti Asuovi. Přece jenom máme tady teda ty tři hry, tři zápasy. Jinak teda zmíním pro vás, co by to zajímalo, tak Asu mě vyloženě speciální požadavek, a to jest vyzvat mě ve čtyřech vlastně hrách, jak Shogun, Warhammer, Řím 2, tak dokonce i Age of Empires, takže minimálně v tomhle ohledu se máte na co těšit, bude toho spousta, nicméně já to asi rozkouskuju podle dané hry. Takže teď si dáme Shoguna a další třeba dny ten zbytek. Navíc to musíme odehrát, máme zatím za sebou jenom Shoguna a Řím 2. Nicméně zpátky k bitvě. Pardon. Obsazuju dojo meče. Co se týče těch dojo, tak je tu teda svatyně, kterou má asi ve velké oblibě. Zkouším, využívá mízdu s Naginatama, jestli si třeba asi dává pozor, ale Asu je šikovný chlapec a pozornost tam bude. Ale lehká kavalerie určitě bych neměl nechat stát, aspoň třeba i tady dát charge do těch katan by nebylo špatný, byť ta voda tam udělá strašnou neplechu. A přece jenom tyjo, samurové s luky dostane nepříjemný charge od lehké jízdy. Nepodceňujte lehkou kavalerii. Jsou šikovní chlapíci. A opět to teda, aby to nebylo furt takový stejný, tak opět používám build s katanama. Zkouším nakonec chargenout i do těch katan, ale podívejte, jak jedou ty jestli strašně pomalu. Charge skoro nic neudělal, ale jakože fakt skoro vůbec nic. Teď jsem tam akorát zbytečně zahodil tu lehkou jízdu. Ona než se otočí, než vyběhne ven, tak je po ní plus ty ašigaři. Mají hodně hezkou pozici, tady to krásně napozicoval Asu. V tomhle jsem to hodně, hodně pěkně udělal, ale tím, že přesouvá takhle ty střelce a tohle, mě to dává poměrně čas si připravit ty pušky. Když teréně, tady musím Asu hodně pochválit, že teréně si to tady vymyslel moc hezky. Bitvě mi to přišlo celkově, že jsem jakoby já vejš a že vidím přímo takhle dolů, což není tak úplně pravda. Možná trošku přes centr strávy něco si tam trefím, ale ty moje muškety tam nemají vůbec dobrý palebný úhel. Co se týče jednotek, tak teď tu bojuje vlastně jedna kavalérie s jary proti mýma zdama, ale to asi nemá šance ani zvítězit. Plus riskoval se avatara, ale rozmyslel si to. Já jdu vytřepat tu jednu kavalérii a pomalu jistě si budeme vyřídit. Já jsem se přesunul ještě blíž a přijde mi to, že jsem si akorát možná ještě víc uškodil. Já se budu muset přesunout tady vlastně po ten píseček, nebo jak to říct, pak je po ten břeh, no. Ale i tak docela střílej hezky ty muškety. Ty jedny nemají dokonce ani kill, ty druhý se snaží, ty něco vidějí, akorát tyhle ty nalevo, ty to tam mají špatný. Bohužel, držím se v záloze Nodače, moje Daikyu samurajové hledají své cíle, oslabuju vlastně ty linie těch mečů. Objel jsem to kavalérii, když máte možnost, ono to občas docela dělá velký divy. Avatar pálí, přece než má ten luk, tak taky něco svede a já pomalu jistě jdu do boje. Plus využíváme ty kavalérie, ono to rozptýlí toho oponenta. A jdeme charge teda. Katany na katany. Družníci taky do toho jdou. A Suovi hodně apruje morálka tím, že má už velký ztráty, já přesouvám stále blíž generála,
Muškety mi kompletně zdrly, jediné co mi kré jsou dajku samurajové. Zde se mi podařila najít mezírka, takže si beru ty lučišníky. Plus teda málem se mi vyhmát správný moment na avatara Asuva, ale hezky si to pokrylo svýma samurajovýma s jary. No a máme tady pěknou bitvičku takhle. Vlastně u řece, řeka Shinano bude zbarvena krví. A ty souboje jsou tady prostě krásný. Tu. Šmik a je to. Máme si nějaký screen. Po čase zase. Třeba ten obrázek použiju. Tady byl tak. Bohužel pro Asuva převáha byla nakonec velká, my ty veteráni dělají fakt moc. Není to nejvíc, co můžou mít, ale 22 útok, 9 obrana je docela dost. Myslím si, že kdybych leveloval ty jednotky a měl možná i jiný klan, třeba na katany, tak ty katana samuraj by mohly mít fakt hodně. Ale na kopí klány myslím, že 22 a tak dobrý, kdybych nepoužíval Reinovo učení a tak dál, mohl bych mít docela dost, že plus máme dojo meče, což mi taky strašně pomohlo. Unačové tady dělají spíš uklízečky, v podstatě dočišťujou. Ale každopádně určitě Asuovi DG. Všechna čest. Toto, já si myslím, že do jistý míry to bylo hodně těsný. Možná jestli neměl trochu ustoupit, než jít na mě dopředu. Možná když chce hrát víc ty luky, zkoušet hrát na čas a až se odemkne muškety a postupně tyhle ty lepší jednotky. Myslím si, že si Asuo užije dost zajímavý a těsný bitvy. I tak to bylo celkem těsný, ale říkám, jako rozdíl teda 500. Já jsem měl o 400 mužů méně. Ale ty katany dělá to dost, obzvláště když ještě potom získáte dojo meče. 326 kg, 280. Ten na kavalérie si taky užila svoji dajku. Také nodačové. Ty muškety se tam úplně nepovedly. Špatně jsem koukal na ten terén. Když to právě lučišníci a Asuva pěkný 157 Yashigaru 127, to je krásný. Michalovi, jak to říct, nemá nás rád. Jde se vedle pěkně. Dokonce nějaký katany. No a já to nebudu okycávat, podíváme se na tu třetí neboli jak se říká mezi náma, čestnou bitvu. Takže hnedka za moment jsem tu. A máme tu třetí bitvu. Jak jsem zmiňoval, je nás dalo takovou, že i když jedeme ty BO3, tak většinou si stejně ty lidi dají tři bitvy. Už jenom pro tu zábavu. A tak jsem se rozhodl, že zkusím jeden takovej build oprášit, který se hrával často. Když hrajou to hlavně spíš kavalérní klany. A si to hnedka představíme, jedná se teda o sestavu tady s tady těma klukama. Já na ně ještě používám i bonusy, že mají vylepšený útok a podobně, takže uvidíte ninji. Tyhle ty kluky šikovný. Nepodceňujte je, oni umí opravdu předvést lecos. Co se týče mapy, tak teda Les Gully, poměrně zrádná mapa terénem. Tu statek, ve prostřed máme dílnu a dojo luku. Tam je dokonce taky nějaký dojo, ale jelikož se hraje jenom jedna jednička na tři, tak není aktivní, když to vypadalo, že to je zrovna na meče. Což by se hodilo, ale hrajeme s tím, co máme. Maličku obsazu statek. Ono je samozřejmě vidí a svůž. Ty naše jednotky.
Vlastně, že si vás vidí nebo nevidí, poznáte tady na té vlaječce, že tam má tu ikonku toho panáčka klečícího. Někteří ninjové jsou teda odhaleni. Zkoušejeme si dává pozor svů, ale ještě se mi teda nestalo v bitvě, že by pozor nedával. Nicméně Asfu tu má teda velký, velký početný kavalérní sbory. Lehký jary kavalérie. Škukám, ale to je, tam se možná zbytečně tvé bál ty kavalérie, já jsem furt... Jak jsou taky roztažený, jak mi to trochu mátlo, se přiznám. A on je to vesměs hlavně lehká kavalérie. To jsem se asi... S tou svojí jsem si reálně mohl asi i dovolit to klidně fajtit, si říkám. Ale možná dobře, že jsem tak neučinil. Tak kolik mají ninjové teď? 5 armor, to je docela slušný, to už mají víceméně samurajskou zbroj. Lapáci. No a o co vlastně v této bitvě jde, nebo co chcete dělat s takovým buildem, je chytit nepřítele tak nějak v jednom bodě, po případě získat nějakou převahu a tím, že ho chytíte, většinou to dělá také těma družníkama, pustíte, uděláte zmatek s ninjema a následně tam vtrhnete kavalérii. Proto jsem i vlastně zmiňoval na začátku této bitvy, že se to hlavně hraje u kavalérních klanů. Hodně mě potrápila jedna věc a to jest, že tady ty kluci nemají úplně velký dostřel. To jsem si trošičku i myslel, že mají drobátko více. Doufal jsem, že si hodím přece jenom nějaký bombišky, aspoň od těch třeba katan. Ale kdepak a svůj mě nenechal. Chytře si to tam pohlídal. Chudáci družníci teda zažívají, co je to déšť z šípů. Ale hold, někdo to koupit musí. Hlavně, že to nekupujou moji ninjové. To je pro mě hlavní. Jo, ale tady jsem se furt jakoby trápil s tím, že pojďte, vrhajte ty bomby, ale nakonec Asuesky vymáci tady pěkný moment a ninjové dostávají od lehké kavalérie, což je nepříjemný, velká ztráta, ta jednotka není úplně nejlevnější. Na druhou stranu mi to dává šanci tady prohazu kavalérie mezi sebou, mám tu dokonce i na mě nezvyklé katana kavalérie. Chytnu charge, jo, a pouštím tam teda tu kavalérii. Trošku mě potrápili avatar, já jsem naklik nějaký střelecký komand, myslím si, že jsem chtěl, aby střelil do těch mečů a on to začal objíždět. Občas to prostě nevíde. Vzniká nám tu obrovský kavalérní souboj, kde ty katany nejsou úplně nejvhodnější, ale přece jenom mají pořád docela slušný útok. Já už do toho vpouštím ty jary, ti by měli udělat dostatečný zmatek, plus lehkou držím vlastně nepřítele. A doufám, že budu mít čas vrhnout ty bomby. Už se jde na to. Nejspíš mi to sejme tu lehkou spíš a koukám, že je to tak. Jsem si zlomil sám tu lehkou. Ale aspoň nějaký ty bomby přece jenom padnou. Avatar kreje ze zhora a Asmu posílá pořád na to jedno prohrávající křídlo. Stále další a další jednotky, což je klasická chyba, kterou dělá spousta hráčů. No, na druhé straně jsem si ale všiml, jak mi teda často Asu upozorňuje na nepozornost a tentokrát byl nepozorný on. Nechal si tady úplně odhalenýho avatara, takže já jsem rychle zautočil, plus útočím s družníkama, že útočím po obou křílech. Na to všechno musí Asu reagovat a odhaluje vlastně svůj centr. Což je pro mě ideální, já budu brzo moci zautočit se svými ninji. Tím, že vyhrál tu kaverní souboj, ztratí mobilitu Asu. A já brzo takhle můžu zautočit, už se taky děje. Jsem tam to teda schytá nějaký ninja, protože oni jsou rychlejší jak ty družníci. Ale což se dá dělat. Ninjové teda měli takhle úspěch, 107 kg, to je krásný na to, jakou situaci tady měli. Útočí a běží dál a
postupně se to tady podle mě za chvilku Asuovi zlomí. Ne teda, že ten střed mu drží jenom lučišníci, který ty ninjové úplně rozsekají, samotný. Jsou tady i vlastně družníci, ale tím jenom jak nemá křídla, nemá si to čím krýt a já postupně lámu jeden kus po kousku. Sice myslím tam něco zdrnec, vy jste tady družníci, ale to mě to tak netrápí. To jsou jednotky, se jejich ztrátou se počítalo. No a postupně víte, že ty ninjové tam skoro ani nejsou vidět, tak jsou takový nenápadný. Úplně se v těch armádách ztrácej, ale ty kilíky dávají krásný. Pouští se do toho opravdu s velkou vervou. No a nakonec teda vidíte, že se nám celkem zadařilo. A to jsme tady ani neházeli bombičky. Ale na to se dejte určitě pozor, no je... Ten Shogun je v tom strategickém ohledu strašně nebezpečný, že fakt to... Každá drobnost se počítá a... Je to otázka výhry či prohry. Co se týče hale těch ninjů, tak to je snad první bitva, kde se mi vyloženě podařili pořádně použít ty ninjové. Koukneme na to, jak si vedli. Samozřejmě kavalérie to brutálně potáhla. I tím, jak mám vlastně tady tu mnišskou kavalérii, tak díky tomu, že má Warcry, to taky dělá spoustu. Že elitní jízda excelovala, lehká, 140 na kilu, taky pěkný. Tění ninjové se zaplatili. Vlastně to byly tato vršku podle mě a ti tam udělali spoustu. A utekli až když zbývali tři, což je velká čest pro ně. Ta kavalérie s katanama měla úspěch, ale ty ninjové, tentokrát opravdu vidím docela i velký rozdíl v těch ninjích. Jízda s ninjama, celkem nebezpečná sestava, ne že ne. Co se teda týče Obasuva, tak nakonec se nejvíc vyznamenal Ashigaru, což se divím, bych čekal, že tu uvidím tu lehkou. Přemysl se bude bát. Vidíš Přemysle, seš na řadě. Každopádně teda ta lehká nakonec nic moc, no. A to jak hezky to tam zkoušel používat. Nevymyslel to, asi úplně to nevymyslel, ale to se podle mě zlepší. Určitě Asvu nestrácej naději. Hrál si dobře, ale hraje tu velkou roli buď veteráni, a nebo i znalost map. No, jestli si člověk veme o jedny luky víc nebo míň, o dvě jízdy míň víc, je strašně velký rozdíl. Opravdu strašně velký rozdíl. Každopádně, děkuji ti moc za teda tu jednu část naší výzvy. Příště se teda uvidíme u Říma dvojky, kde to bude už o dost těsnější, to vás můžu navnadit. A určitě i u výzev ostatních, ne teda kde hraju já, ale i ostatní. Spoustu výzev nám přibývá na Discordu. Kdo tam ještě nejste, klidně se přidejte, můžete si zahrát s náma. Každopádně vám všem děkuju za podporu, že sledujete a povídáte si s náma v komentářích. Diskuze mám vždycky nejradši. Mějte se, ať se vám daří a zase někdy příště.